dali mi ochutnat vína a novej svítivej šat. Řekli mi, tudy cesta vede, není jiná, a jaký akordy hrát. A já ty šaty vzal a zahodil, chci umřít nahej, jak jsem se narodil. Hodím si korunou a jestli padne to, letíme za duhou, jde za mou raketou. Do Bolívie na banány, tak trochu zatancovat s indiány. Kolem se válej žonky plný koky, ale to zůstane jen mezi námi. Do Peru prádlo a chvátám, do Peru na karneval. Já tam se poberu v hospodě, korumu speru, abych se trochu adaptoval. Tu spektu koření, balenou v papíru, svod tebe dáme si, jako dýmku míru. A jenom pro tebe zachráním pralesy, na dobrou náladu, ve flašku Hennessy. Do Bolívie je na banány, tak trochu zatancovat s indiány. Kolem se válej žonky první koky, ale to zůstane jen mezi námi. Na cestě potkáme papeže na koni, sněhu látky v sauně, hrušky na jabloni. Jedeme lisovat dobroty z kaktusu, umíme cestovat hlavy na obrusu. Do Bolívie na banány, tak trochu zatancovat s indiány. Kolem se válej žonky plný koky, ale to zůstane jen mezi námi. Do Bolívie na banány, tak trochu zatancovat s indiány. Kolem se válej žonky plný koky, ale to zůstane jen mezi námi. Hezky! Nazdar! Nazdar! Jsem zachráněn! Nějaký paní tady. Nazdar! Ahoj! Nazdar! Když cesta rovná se nám ztrácí, lidi jsou anděle a nebo draci, a každej dobrý skutek sílu vrací. No tak jen otoč se a podívej, na lodě za tebou. Měla jsem strach, že se to cigáro umazí, to je takový jenom, tak musíme opatrně, víš? Jako miminko. Miminko, ano. Spinka. Spinka. Spinka, no. Nechybíš nikde, jo? To znám, to mám. Chceš mi něco původit? Jsme slavní. Víš, já to si tam byla pocha, já? Víš, paříne trikot, já bych to zajazdnout.
zapalováč. Jo, je to jasný, měl hranolky. Na zbytky. Na slovenského účtu to jsou vlastně těch 156 eur, který vlastně byly na slovenském účtu za ty slovenské členy. Rozšířit, abych to měl na celou ruku, víš? Aby mi tam s tím něco udělal, aby mi to rozšířil, abych to měl na celou ruku. Ale já. Takovou hračičku. Hudební scéna, tak jo.
hudební scéna, no. Takový ticho tady. No, hezky to je. Já si tady. Budeš na primě. Musíš říct i hned po Krimi. I hned po Krimi. Natoč to. Já? Se schovávají před mojí kamerou. Já jsem schoval tu krysu, abys mi říkal, ne? Jo. Což je co? Řekni nám něco. Že ta krysa neposlouchá. Krysa. Můžeš nám něco říct? Selfíčko se všema. Selfíčko! Až tak, jo? Kabát. Kabát. Krištof je dorazilý. Ale máme tady kabáty. No vidíš, ty budeš slavná. Já tě udělám slavnější. 73? Má si to. Já to dám veřejně. Ale musíš to pídat za mýháš. Všichni jsou veřejně na mobilu. A jak už já pěkně mám jinak. Co to nám zase řekne? Nic o záku. Řekni nám něco. Máš to opěma, víc. Potřebuji nějaký rozhovor s tebou. Proč? Nevím, ne. Ty jsi tam jako hlavní to? Já nejsem hlavní to. Ježiš, nestýd se. Já se mám skurvil. Strávně, tak už se nezvíme. No, přiznej to. Co mám přiznat? Mě jsi to skurvil. Já jsem přihlašil, když jsem hlavní. Počkej, to bude mít na YouTube. Já to vím, že to bude na YouTube. Myslíš znova? Můžem, jo? Můžem, jo. Musíš to ještě vždycky se stříhat. Hezky. Je tam hodně, já se znám pět, Miláč. Tak ještě jednou, jo? Tak ještě jednou. Ještě? Ty napíte, ať se to tu trochu hejvá. Dneska ještě nejdem spát. Bude trochu čím, nakonec co jinýho zbejvá. Tak mi můžeš plnou dát. Prým, máš to? Zajistě. No tak to bude krásná. Eliška slepá. To bude Eliška slepá. Kde jsi? Já jsem tu. Víš se, kdo potřebuje? Dobrý. Řekni mi něco do kamery. Říkám ti něco do kamery, vole. Mám si ho. Řekni nám něco do kamery. Nazdar. Čau. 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 Romana Zlatá! Řekni nám něco. Neřeknu, vy byste se měl řekat. Kába. Kába. Ta zůrvaj zem. Hele, druhá nejstarší členka věkem fan klubu tady nebetyčně blbne kvůli kapele Kabát. To jdeš na pódium s takovouhle figurou, jo? To je Amerika, ty vole!
a ve se chytne nějaké lopaty. Já pohodě, no. On jako lepší na to. To ta vesta, ona to chytá. Co vy taky zpíváte? Ale ty vole, to je prdel. Vyšel do grotesky. Bobby byl dobrý do grotesky. Geniál. Prostě jo. To je prdel. Já myslím, že jste fanouškova, nebo zpíváte? Zpíváme. Fakt, operu, jo? Operu. Operu, ty vole. A bereš to pořádně, jo? No jasný. Ale to je síla, víš, on. To už je. To už je. Hele. Ale to musí být síla, víš. Opera, ty vole. Opera, rusalka, ty vole. Hele. A ženský hážou ty hoze, jo, hoze. No, hoze. Frekenci do očí, jo. Já. A on je prvo, no, kde se nějak západňák. Hello. To poznáte. Ale jenom ta figura. Já jdu na figuru. To musí být Cezar. Hele, to musí být... Nemá šanci. A jdu srandu. To máš teďka nejlepší záznam vůbec celého Slavíka. Gratuluju. Pojďme, počkej mě. Ty muž je muž. No. Zdravíme vás tady všechny, jako White Raven oficiálně z Slavíka. Bude to tady super. Byli jsme tady pozvaní všichni a doufáme, že se bude krásný večer. Co ty užijete? Dobře, bude všechno. Zdaj všichni jdeme, ty tak jedeš? Ne, já jdu vyprovodit na metro. Naší bloudilku, bludičku. Míša je bludička a ona vždycky někde bloudí a pak má boty od sněhu a je pokousaná od ledních medvědů a už to netoč. To musí najít. Jiříko, čau. Musí se rozloučit. Musí se rozloučit. Čau. Dobrý
večer všem. Dobrý večer, někteří diváci jsou možná teď zmatení, zvlášť u televizoru, že jsme na Liseveckém plese, není to tak, jsme v hudebním divadle v Karlíně. Dobrý večer. Dobrý večer ještě jednou i ode mě. Vy už jste vystoupili na podu jako první skupina, která zahájila celý ten dnešní gala večer. Jak jste si to užili? Začnu u vás, Pepo. A jo, tak je to dobrý. Je to jako každý jiný koncert či vystoupení, anebo to bylo v něčem výjimečné pro vás? Ne, je to, nemáme tam to, co potřebujeme, takový ty velký aparáty a ty lidi jim nevlajou ty vlasy, ale na tyhle pomět v vodě. Jste taky do mě. Se takhle popichujete i na zkouškách normálně? Realitej. A na to jsem se zrovna chtěla zeptat a zeptám se vás, protože se nejvíc smějete. Máte nějaký rituál, který je spojen s každým vaším vystoupením? Třeba nějaký ten panáček nebo nějaký jiný? Rituál? Nějaká společná meditace? Meditace rozhodně ne, no. Pivko si dáme vždycky nějaký, no, aby jsme se uvolnili. To dělá každý muzikant. To je pochopitelné, samozřejmě. Zeptám se vás, jak dlouho trénujete, jak dlouho máte, nebo jak často máte zkoušky? Jak kdy, když je před turné, tak pořád, jo? Když je po turné, tak vůbec. Jste kamarádi i v osobním životě, nebo se sejdete jenom na těch zkouškách? Ne, my se nenávidíme úplně, jako... Trčí vám to z očí a nejvíc vám, co vám budu povídat. Ta nenávist přímo očiší. Ne, dělám si srandu, tak my jsme spolu hodně dlouho a naše životy jsou prostě propojený už. To tak neodmářete 25 let ze života, že jo. Právě, nastala nějaká taková ta za těch 25 let krizová situace, kdy třeba jste si lezete si na nervy určitě pořád, ale nepřemýšleli jste třeba někdy o rozpadu kapely? Ne. My jsme zatím, až je to divný, tak my jak máme podobný humor a jsme podobný typy lidí, tak nepřemýšlíme vůbec o rozpadu, což jak je tik. A máme i podobný tiky. Jste vytíkaní. Já myslím, že jsme v pohodě, že ponorka nebyla žádná. Já myslím taky, že jste v pohodě. Já jsem taky v pohodě, jako docela. Na vás ještě určitě přijde řada a to u vyhlášení skupiny roku Českoslavíka. Jak se těšíte na tady tu událost, kdy zazní buď vaše jméno Kabát, anebo nějaké jiné? Moc se těšíme, až zazní naše jméno, ne jiné. A to zní sebevědomě. Tak my budeme držet palce a mějte se hezky. Děkujem. Dobjou. Tak to byla skupina Kabát, jak jste viděli, kluci jsou v dobré náladě. Aby neutel. Tady máš Jelena, Jiříku, koukej! Mar, a ty kabáty! Čau! Když jste slyšel ten hloupej ještě potom, že jste tam těktal, přesně, já jsem tenhle tomu říct, ale mě se pokud to sokou na dvě samky. Je to jako jenom dřina, nebo je to jako pro mě koncert? Počkej, já tady měl, ale...
Samozřejmě, jo, určitě jo, to je když jdete někde v tunelu a nevím, co se tam děje, občas je to náročný, ale člověk to mývá a myslím, že to je to. A poslouchám, při závodě ne, při tréninku? Ne, při tréninku jsem myslel, jasný. Máte nějaký český interpreta, který vás žene dopředu? Moc jich nemám, ale... Můžete říct ne? Moc jich nemám, ale doufám, že bude třeba tady u vás. Že dneska přibydou, že jo? To? Tak možná uvidíme, jako nějaká skupina zvítězí. Třeba vám něco poskytnout, to jsou tam. To možná vyhlásí, je teda zlatého slavíka, 16 kategorií skupin. Takže první místo v kategorii skupina Český slavík Matonej 2016 se stává skupina Kabát. Dobrý večer vám všem, dobrý večer fanouškům, fanklubu, který tady stál před divadlem Karlím, ahoj. Ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj. Jestli jsi zdivil tomu výrazu, tak na mě mluví režisér. Ty mě neslyšíš, já jsem tě neslyšel předtím, když jsem měl ty sluchátka vzadu. Nevadí, díky moc si toho vážíme. Kapel roste jak houby po dešti nových, sami jste to viděli, že opravdu novinky přibývají, my si toho strašně vážíme, že nás fanoušci dostali až sem na první místo. Snad se vám odvděčíme tím, že intervaly našich koncertů zkracujeme a budeme vystupovat za 11 měsíců až na turné na podzim, takže přijďte, doufám, že přijdete a že se budeme bavit. Krásný Vánoce, vám všem krásný večer tady. Díky. Děkujeme. Zlatí slavíci, kapela Kabát. Čau, měj se krásně. Čau. Marka Kouti!
Ahoj! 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 Ahoj!